Webinář pořádá projekt Podpora sociálního bydlení, který realizuje Ministerstvo práce a sociálních věcí. Požádáme vás, abyste vyplnili prezenční listinu a evaluační dotazník. Odkazy na oba dokumenty naleznete pod videem. Tak, já vás zdravím a připravil jsem si pro vás vlastně dneska webinář na téma závislost klienta na sociální službě, což je téma, řekněme, nějakým způsobem frekventované nebo vyskytuje se to při rozhovorech jako se zaměstnanci, kolegy. A zároveň je to podle mě téma, které je velmi obtížně definovatelné a má svoje tím pádem úskalí. Proto mojí ambicí dneska není asi úplně přesně říct, co to závislost klienta na sociální službě je a není, spíš jaké podoby na sebe může brát, a vlastně bych chtěl i nějak ukázat, že to je do určité míry věc subjektivní, opravdu to může jinak vnímat klient, může to vnímat jinak zaměstnanec a každý zaměstnanec to může vnímat jinak. No, myslím si, že určitě to vlastně je nějaké téma, které úzce souvisí se střetem zájmů a celkově způsobem poskytování služby. Jo, takže už teď vlastně si troufnu říct, že tam je těch proměnných opravdu mnoho. Já se teda jmenuji Honza Hamal, pracuji jako sociální pracovník a terapeut v službě následné péče Vyhlídka, což je služba následné péče pro klienty, kteří jsou závislí na alkoholu a jiných hráčských aktivitách. Je to vlastně pobytová služba a klienti k nám přicházejí z pravidla po ukončené pobytu v terapeutické komunitě nebo v psychiatrické nemocnici. No, takže určitě to téma ve mně tak nějak jako rezonuje. Kromě toho teda vlastně lektoruju jak v rámci armády spásy v interním vzdělávání, tak teda vlastně i mimo armádu spásy. Tak teď jsem vlastně ještě doplnil, že teda pracuji pro armádu spásy. Jak, co teda si myslím, že se tu možná v rámci jako mojí nějaké subjektivity objevovat nebo projevovat, tak vlastně mám teda výcvik ve skupinové psychoanalytické psychoterapii a sebezkušenost vlastně ještě v individuální psychodynamické psychoterapii, což jsou vlastně směry, které jsou hodně vztahové. Takže si myslím, že ta vztahovost jako jeden z aspektů závislosti na sociální službě se tu bude nějak během té mé prezentace nebo webináře nějakým způsobem prolínat, možná opakovat. A teda, jak to teda bylo, mě teda zajímalo vlastně, jak vnímají tu závislost na službě zaměstnanci, vlastně moji kolegové, ať už z armády spásy, z různých služeb, nebo i z jiných organizací a podobně, tak jsem si dal takovou jako mini anketku, jako ryze subjektivní. Myslím si, že opravdu to bylo tak jako zjistit, jak to ti kolegové jako nahlížejí. A nějak jsem si tu teda vypsal nějaké body, které oni si spojují teda s tou závislostí klienta na sociální službě, nebo které jsou pro ně teda indikátory té závislosti. Abych je teda si dovolil přečíst a dát k ním nějaký jako kratší koment. Co se teda jako objevovalo v těch rozhovorech s těmi kolegy, takže tu závislost vnímají v kontextu kompetencí klienta, že vlastně se nezvyšují nebo jim připadají, že se nezvyšují a že vlastně v rámci poskytování té služby nedochází, řekněme k posunu toho klienta. Jo, takže to bylo něco, co se opravdu jako často objevovalo. Další nějaký moment, který vlastně se tam objevoval, je to opakované využívání sociální služby. Jo, že ten klient teda tu službu jako využívá mnohačetně, jo, že teda, já nevím, nějak opustí a pak ji využívá znovu. Další takový bod, který si myslím, že už se souvisí teda s těmi kompetencemi, je, že nepříznivá sociální situace se nezlepšuje. Jo, že ten klient tam přišel na základě teda nějaké nepříznivé sociální situace, která teda může být definována jako různými způsoby nebo
může být vnímána taky různě a ten zaměstnanec má jako pocit, že se zlepšuje, že on teda vlastně ten klient tu sociální službu teda využívá, je v ní, je jejím klientem teda, ale nedaří se ten posun ke zlepšení té nepříznivky. Pak teda vlastně další bod je, že klient vyžaduje nepřiměřenou podporu. To znamená, že takový klient se z pohledu toho zaměstnance vyznačuje tím, že oproti, řekněme, opravdu ve velkých úvozovkách průměrnému nebo běžnému klientu té služby vyžaduje opravdu té podpory nějak více nebo je časově, řekněme, náročnější. Další jako z bodů, který se tam jako uváděl, tak je snižování kompetencí, což chápu teda tak, že klient teda je v nepříznivé sociální situaci, do té služby nastoupí a pak vlastně dále během toho poskytování se ta jeho nepříznivá sociální situace spíš teda zhoršuje, než vlastně, aby se zlepšovala, že ty kompetence jsou nižší, než v tom vstupu do té služby. Další bodík, co tu mám, je, klient je emočně závislý na konkrétním pracovníkovi. Jo, to znamená, nebo jak mi to ti kolegové popisovali, a to můžu říct, že teda s tím mám nějakou osobní zkušenost, že třeba ten klient chce vlastně řešit tu svoji problematiku jenom s vybraným jako zaměstnancem, což někdy jako možné je, někdy to možné není. Může tam docházet právě k nějakému kontaktu mimo tu vymezenou dobu poskytování té služby nebo nad rámec, který je, řekněme, uvedený v nějakých směrnicích, které by tam měly vyplývat nějak ze zákona nebo nějakých norem, jak mají být sociální služby poskytovány. Další bodík, který teda podle mě úzce souvisí s tím předchozím, je překračování hranic, kde opravdu ze strany toho klienta dochází teda k překračování hranic ve smyslu, že dochází tam ke kontaktáži mimo ten vymezený čas, prostor, jo, nárokuje si třeba takové zacházení nebo takovou službu, která ani není jako poskytována. A to teda může být jako vnímáno tím zaměstnancem jako náročná situace. Pak teda, a to si myslím, že je opravdu možná zásadní bod, sporná cílová skupina, že dochází k tomu, že vlastně klient je přijmut do služby nebo vybere si službu, která vyžaduje teda, řekněme, z jeho strany větší kompetence, které on třeba nemá nebo ani není možná jako vyhlídka, že je mít bude, a proto nedochází k tomu posunu a ten klient pak jako objektivně třeba by tu službu potřeboval díl, než je poskytována, jo, a dochází tam k nějakým situacím, které nejsou obvyklé. Tady vlastně, když to čtu, tak si myslím, že z toho jako vyznívá to, že opravdu tu závislost na službě může opravdu vnímat rozdílně zaměstnanec a rozdílně ten klient, kterému je ta služba poskytována. A to si myslím, že je vlastně ten bod, kde se to protíná, opravdu je na zvážení, jestli se opravdu jedná o závislost nebo o to, že vlastně pro toho pracovníka je to poskytování služby náročné nebo třeba už nemožné, jo, anebo je v tom třeba něco osobního. A myslím si, že vždycky, když teda dojde na to téma té závislosti v té službě, tak si myslím, že je opravdu dobré jako zbystřit vlastně, či jsou to potřeby, jak je tam vlastně nějaké, řekněme, etické rozhraní toho všeho. A opravdu si myslím, že je to možná jako nějaká jako příležitost k zastavení se v té službě a možná k nějakému jako rozjímání, to zní až tak možná moc zletně, jo, ale nějakému takovému rozjímání, co se teda děje, jo, protože si myslím, že opravdu jako zaměstnanci jsme s těmi klienty v nějakém vztahu a oni jsou ve vztahu s námi, tak možná si myslím, že stojí za to v těch situacích opravdu i tohle, i nad tímhle se pozastavit. Tak,
Tady jsem si dal takovou možná na začátek takovou jako úvahu, jestli teda vůbec existuje něco jako závislost na sociální službě, jestli to teda může být důvod k neposkytnutí sociální služby, nebo jestli je to vlastně co to teda je, řekněme, v nějaké té zákonné rovině, a pak jakou tu závislost, jak ta závislost může na té službě, jakých může nabývat podob. Jo. Tady u těch zákonných důvodů k neposkytnutí sociální služby, takže jo, máme především, že nespadá klient, potenciální nebo zájemce do cílové skupiny, dále, že vlastně jeho zdravotní stav neumožňuje poskytnutí té sociální služby, dále, že teda vlastně kapacita zařízení nebo té dané služby neumožňuje poskytnout tu službu v dané době, a dále, že smlouva byla teda smlouva předchozí byla ukončena z důvodu hrubého porušení té smlouvy. Teď je otázka, jak tam vlastně ta závislost do toho zapadá. Jo, napadá mě, že třeba se může jako dojít k tomu, že třeba ten stav toho klienta se natolik zhorší, řekněme, v nějakém azylovém domě, a dojde k tomu, že není schopný tu, je na té službě třeba víc závislý, nebo se dá se to vnímat, že je na té službě víc závislý, a může to opravdu dojít jako do toho bodu, že už opravdu ta jeho závislost, řekněme, na té službě, nebo zvýšená závislost oproti tomu začátku, může vést k tomu, že už není jako cílovou skupinou, jo? Že do ní nespadá, a pak to třeba může být nějaký takový jako důvod k tomu tuhle službu už třeba zdále neposkytovat, ale bavit se s ním o tom, že možná by byla vhodnější nějaká jiná služba a podobně jako příklad. Jo. S tou vlastně jako dalším s tím bodem z těch jako důvodů neposkytnutí sociální služby si myslím, že opravdu může být někdy ten zdravotní stav, když teda vezmu naši službu, která je teda zaměřená na závislost, tak opravdu se mnohdy stane, že klienti jsou tam s nějakou duální diagnózou, řekněme třeba z depresí, která se jim natolik zhorší, že vyžadují hospitalizaci. Jo? A oni v té periodě, kdy teda se nějak jako dostává do popředí ta jejich druhá diagnóza, tak vyžadují i z naší strany nějakou zvýšenou péči, stávají se na nás, na zaměstnancích, víc závislí. A domluváme s nima další postup, že tam je určitě vhodná nějaká spolupráce intenzivnější s psychiatrem, který třeba často volí to, že doporučí hospitalizaci. A což může vést třeba, to je jako na domluvě, že na nějaký čas ten klient, buď se ta sociální služba jako přeruší a nastoupí k nám znovu, nebo se někdy nepřeruší, ale že řekněme ta zvýšená jeho potřeba té závislosti na té službě může vést k nějakému, řekněme, dočasnému neposkytnutí sociální služby. Ale tady já bych jako možná chtěl mluvit i o tom, že když dochází k těmhle jako jevům, tak je opravdu na místě opravdu jako jednat s tím klientem jako citlivě a probírat to s ním, jo, aby tam jako nevznikalo nějakým jako přílišným těm asymetriím, jo, nebo až řekněme nějakým možná necitlivému jednání, jo, i když jo, známe to z práce, že nevždycky se tomu člověk vyhne, nevždycky je to možné jako takové. Ale opravdu myslím si, že je dobré brát to v tom kontextu, a ten citlivý přístup si myslím, že ve většině případů, nebo možná vlastně ve všech, se osvědčuje. Jo. Dále teda o té existenci závislosti na sociální službě, že máme služby péčové, kde opravdu ten klient je, nechci říct plně, ale velmi závislý na té službě, a vychází to z charakteru té péče, té poskytované služby. Jo, a tady opravdu bych tu závislost nevnímal jako patologicky. Jo, že ono je taky jako otázka, jak tu závislost vnímáme na té sociální službě. Jestli je to něco jako patologického, jestli je to něco přirozeného,
nebo je to otázka míry. A já se teda přiznám, že na tohle nejsem schopný takhle z fleku nějak odpovědět a že jsem přesvědčený, že je to opravdu o těch daných konkrétních situacích, kdy se to má nějak jako řešit a kdy je třeba z nějakého rozhodnutí. No a opravdu ten kontext je opravdu velmi důležitý. Jo. Jiná míra té závislosti bude třeba ve službách sociální prevence, jo, kde ta míra si myslím, že bude nižší. Určitě se to zase bude lišit jako v nějaké pobytové službě, kde možná tím, že to spektrum té poskytované podpory je rozšířené o to bydlení, je ta závislost na té službě může být vyšší. Jo, oproti ambulantní službě, kde to zase myslím bude jako vykazovat jiné znaky. Stejně tak, jak to bude teda vypadat v sociálním poradenství. Jo, tím, že vlastně v rámci teda těch webinářů hodně se to nějak prolíná s tím sociálním bydlením, tak spíš se teda dneska si budu věnovat těm službám sociální péče nebo těm znakům, jaké to může vykazovat v těch službách sociální péče a sociální prevence. Tak, já přejdu na další slide. A tady mám ano, přímo závislost na službě a sociální bydlení. Jo, u toho prostupného bydlení, tam si myslím, že vlastně ta závislost, jak ten klient absolvuje ty jednotlivé stupně té podpory nebo ty jednotlivé typy té poskytované služby, které si myslím, že jsou většinou teda nějak jasně definované, co na kterém tom, řekněme, stupni ten klient si chce osvojit nebo si tam může osvojit a pak, řekněme, postupuje do toho jako vyššího levelu. Tam jako já vidím to riziko té závislosti v tom, že se může z těch důvodů, o kterých už jsem třeba zmluvil, seknout na nějakém tom stupni a tam z nějakého důvodu jako setrvat. Díl, než si třeba ten zaměstnanec myslí, že je vhodné, jo, ale tady si myslím, že opravdu zase narážíme, že každý jako člověk má svoje limity, každý člověk má svoje limity v rámci nějakého životního období a proto si myslím, že opravdu zase je důležité jako vidět ten kontext, jo, jestli je to závislost, jestli je to limit, jestli je to dočasné, a přistupovat k tomu nějakým jako citlivým způsobem. U další teda formy sociálního bydlení Housing First, kde teda jde o tom, aby klient teda, když to řeknu velmi, velmi zjednodušeně, protože ten čas nějaký tady je omezený, aby okamžitě bydlel a pak řekněme se nějak jako poskytuje ta podpora. Tam vidím jedno z možných úskalí v tom, nakolik ta služba třeba má vlastně jako definováno to, co ještě spadá do její vlastní kompetence a co už jako přenechává jiným službám při zprostředkování té podpory a podobně. Jo, že tam si myslím, že by ta závislost mohla vznikat jako tímhle způsobem. Jo, ono opravdu těžko říct, jestli nějaká služba je víc jako náchylná nebo ty poskytování na vznik té závislosti. Ale zase myslím, že to přináší nějaké jiné situace. A v těch ostatních sociálních službách, třeba když vezmu zase jako nás jako službu na následné péče, tam ta závislost může jako vzniknout, řekněme, že ten klient z nějakého důvodu se třeba jako necítí na přechod do toho svého bydlení nějakého stabilnějšího a z nějakého důvodu ten setting, který je mu tam jako poskytovaný v rámci té služby, mu vyhovuje, i když řekněme třeba z ty kompetence už má vyšší. Jo, takže to je takový asi nějaký příklad za tu naši službu. Tady další slide jsem teda věnoval závislosti na službě a potřebám klienta. Já si myslím, že vlastně je hodně teda jako důležité
aby jsme znali potřeby klienta, protože pokud známe vlastně dobře ty potřeby, tak si myslím, že se nám snadněji rozliší, jestli nějaká, řekněme, ta závislost nebo ten způsob, jakým oni využívá, jestli je to ještě jako OK, nebo už je to něco nad rámec. A myslím si, že můžeme té závislosti vlastně na té službě případné tímhle jako nějak efektivně předejít. Já jsem si dodal zase nějaké jako bodíky. A jako první mám teda jednání se zájemcem o sociální službu. To si myslím, že opravdu velmi, velmi důležité, velmi důležitá fáze předcházející poskytováním samotné té sociální služby. A jde podle mě o to, že tím, že vlastně v rozhovoru s tím klientem nebo v rámci toho kontaktu zjišťuju, jestli on patří do té sociální skupiny, do té cílové skupiny, té dané sociální služby, tak takhle můžeme dobře zjistit, jestli opravdu je ta služba vhodná pro něho. Tím, že dáváme nějaké doplňující informace, on si ujasní, jestli ta služba je opravdu to, co chce. Jo, jestli ty jeho kompetence vnímá, že jsou dostačující. A je to formou nějakého toho dialogu, si opravdu může najít ten bod, kdy teda si můžeme říct s klientem, že jo, ta služba je pro něho vhodná, nebo opravdu, že jako pro něho vhodná není z různých důvodů. Jo, že třeba nespadá do té cílové skupiny. A myslím si, že to je takový jako první a možná základní bod, jak té závislosti předejít. Protože když jdu na azylový dům, řekněme, přijmu člověka, který by byl teda spíš indikovaný na dům se zvláštním režimem, nebo řekněme domov pro seniory, tak si myslím, že z logiky věci ta závislost na poměry azylového domu vznikne. Jo, protože opravdu ten klient bude vyžadovat víc času, víc pozornosti, protože ten jeho, řekněme, zdravotní nebo i psychický stav je náročnější. Jo? A kdybychom si to třeba v rámci toho jednání s ním jako vydefinovali, že opravdu jiná služba je vhodnější, tak si myslím, že je to dobrý způsob prevence. Jo? Pak je další stránka věci, že samozřejmě ta realita je složitější, jo? Že dostat se na azylový dům, co se týče jako kapacity, je jednodušší nebo reálnější, než se vlastně dostat do domu se zvláštním režimem nebo do domova seniorů. Jo, takže vlastně, a myslím si, že se to děje, že prostě aby byla jako zasanovaná ta akutní situace toho klienta, tak se třeba vezme na ten azylový dům, což vlastně se nedá říct, jo, že je to dobře nebo špatně, jo, že pro toho klienta určitě je to lepší, než aby byl na ulici a pak se může řešit, jo, vhodnější forma té poskytované služby, ale je to prostě, nese to svoje, no, že pak tam ta závislost může vznikat a, jak bych to řekl, není to nějaký jako zlý úmysl nikoho, jo, že někdy se prostě ty věci takhle dějou. Jo, dál teda mapování nepříznivé sociální situace. Tam teda si myslím, že vlastně ten zaměstnanec kompetentní si může vytvořit ten obrázek, nakolik vlastně, nebo jak možná bude důležitá intenzita té poskytované služby. Jo, protože opravdu, i když to vezmu teda z příkladu služby, kde pracuju,
Někteří klienti přichází s vyššími kompetencemi, někteří řekněme s nižšími. A zase myslím, že teda, a to je vlastně ta otázka, kterou jsem si tam kladl jako předtím, jestli existuje jako něco jako závislost na sociálních službách, že nemyslím si, že pokud to ještě v nějaké jako únosné mezi, kterou máme vydefinovanou třeba ve směrnicích, takže se nutně jedná o patologickou jako závislost. Nebo něco, na co by se mělo nahlížet jako prizmatem té závislosti. Spíš si myslím, že třeba to může pak jako spadat do nějakého ramku individuální jako přístup, jo? Což je vlastně něco, co se teda často objevuje třeba v těch veřejných závazcích. A myslím si, že je dobře, že se to tam objevuje. Ale hezky to jako zní, ale pak je vlastně otázka, že jo, co si ti zaměstnanci pod tím představí na té službě. A pak, co si teda vlastně pod tím představí ti klienti samotní. Další podle mě takový jako vhodný nástroj a ze zákona vlastně nutný pro, řekněme, rozlišování té hranice, co je jako regulární potřeba, co už může být nějaká závislost, která zabraňuje posunu toho klienta, tak je individuální plánování. Že jo, tam si myslím, že to je zřejmé, jo, že se vlastně jednak ta podpora s tím klientem plánuje a jednak vlastně dochází k jejímu vyhodnocování. Jo, že to zase může být nějaký ten point, kde vlastně se ten klient s tím zaměstnancem vlastně setkají a můžou se o tom bavit, jo, že zaměstnanec to může vidět, že už je to nad rámec toho individuálního plánu nebo možnosti té služby. Ten klient vlastně zas to může vidět jinak, jako že to může považovat něco, na co má nárok. Jo, a myslím si, že v rámci toho rozhovoru se teda můžou nějak dohodnout nebo taky, že ho nedohodnout. A myslím si, že je dobrý, že vlastně, když ten zaměstnanec, opravdu, když to jako překročí nějakou tu mez, přijde s tím, že vlastně, jo, tak tohle já vám teda zajistit nemůžu z těch důvodů, ale existují jiné služby, že může přece být i souběh poskytování více sociálních služeb. To, že to nemusí být vlastně nějak úplně definitivní, že se ta spolupráce ukončí. Jo, když i někdy k tomu může jako dojít, jak jsem o tom hovořil předtím. No, takže myslím si, že zase ten tvorba toho individuálního plánu je zase vlastně nějaký jako moment, kdy je jako příležitost, co tom s tím klientem bavit. Já už jsem vlastně do toho zahrnul, se dívám i to vyhodnocování individuálního plánu, takže bych přeskočil vlastně k průběžnému hodnocení a tam zase to můžeme jako kdyby vztahovat k tomu individuálnímu plánu, že ten plán, což je taky vlastně si myslím povinnost zaměstnance průběžně hodnotit individuální plán, tak vlastně tomu rozumím i tak, že je to průběžné hodnocení té služby klienty. Jo, že třeba my jsme teda proto zvolili nástroj, jako, nebo jeden z nástrojů, kromě jako dotazníků a jiných, takže s klienty děláme zpravidla dvakrát do roka hodnotící skupiny takzvané, kdy teda se snažíme ten termín plánovat společně s klienty tak, aby jsme tam byli schopni být všichni zaměstnanci a všichni klienti. A klienti teda vlastně, jo, jim samozřejmě představen ten princip, jak probíhají ty hodnotící skupiny a klienti tam vlastně v rámci té skupinové práce a toho rozhovoru se zaměstnanci a sebou navzájem hodnotí tu službu. Co vnímají, jakože v pohodě, co by potřebovali třeba z jiného, co si myslí, že nefunguje. Jo, a z toho se vlastně vyhodnotí zápis. A jednak se pak o tom bavíme vlastně s klienty, ještě po té skupině, a jednak se o tom bavíme vlastně mezi sebou jako zaměstnanci. Jo, k tomu mě vlastně jako napadá, že je dobrý si jako teda uvědomit, že já jako zaměstnanec nejsem přímo zodpovědný za to, jestli se ten klient posune nebo ne, ale jsem odpovědný za to, abych v rámci zákonných norem a snad jako nějakou svého jako vědomí, svědomí,
vytvářel takové prostředí, kde se ten vlastně klient může rozvíjet. Jo, a tím pádem vlastně, že ten posun je co nejvíc možný a nesklouzne to do něčeho, co můžeme vlastně vnímat jako tu závislost na té službě. Jo, proto si myslím, že třeba v rámci těch skupinových aktivit u toho sociálního bydlení, jo, je dobré třeba, já vím, že mi jako adiktologická služba, že tam to je skupinové práce asi víc než jinde, takže klienti u nás mají jako ranní komunity ze zaměstnanci, večerní si dělají jako samořídící, ale vždycky je to jako ta skupina je dobrý jako prostor taky k tomu jako hodnocení té služby a nějaké artikulaci těch potřeb, jak vlastně toho jednotlivce, tak i té skupiny. Že jo. Jo, protože si myslím, že když něco vidí na té službě jako ta skupina, takže že to má taky jako nějakou, řekněme, přidanou hodnotu nebo další jako vypovídací hodnotu. Tak, já teda se přesunu k dalšímu slajdu. To na to zákon. Jo, to si myslím, že je takové jako téma, nebo aspoň já to teda vnímám, když se bavím jako s kolegy, když jako vzdělávám kolegy, když se bavím jako v rámci armády spásy jako s metodikama, jo, co teda vlastně, jak třeba ten konkrétní pojem, třeba z té závislosti, o které se bavíme, jak ji umístili do toho kontextu těch zákonných norem, jo, kterýma jsme vlastně v rámci sociální práce nějak jako řekněme ohraničený, nebo který musíme je naplňovat. Jo, ono celkově to jako téma té závislosti už tím, že tam jako do toho vyniká tolik té subjektivity, jo, a těch různých jako rolí, ve kterých může být jako vnímána, tak by si to zasloužilo asi víc času, stejně tak v rámci těch zákonných norem, jo, proto já tu opravdu ve všech těch slajdech vypíchávám věci, které zase já subjektivně považuji jako nějak za podstatné, nebo že bylo možná fajn o nich mluvit nebo přemýšlet. Tak teda v rámci toho kontextu toho zákona jsem si tu zase vypsal nějaké jako bodíky. A opravdu je, si myslím, že je dobré jako pak jako hodnotíme, jestli to je závislost nebo je to legitimní potřeba toho klienta, tak mít dobře jako vydefinované cíle a způsoby poskytování sociálních služeb. Jo, že opravdu, myslím si, že jsou stručně jasně definovány ty cíle a způsoby, jakým službu poskytujeme a naplňujeme ty cíle, tak si myslím, že když je pak vlastně nějaká sporná situace, tak to rozhodnutí, které pak třeba na základě toho jako učiníme, může být si myslím spravedlivější nebo přesnější, objektivnější. A proto jakkoliv jako ty směrnice jsou někdy jako náročné tvořit, aktualizovat, jo, tak si myslím, že je dobré opravdu je hlavně mít jako jednoduše, přehledně, ale aby opravdu jako reagovali na ty situace, které se v té službě dělí, můžou dít a podobně. Dále si myslím, jako v rámci nějakých standardů, tak kde si myslím, že opravdu se to téma závislosti může objevovat, tak je určitě v ochraně práv osob, jo, a z toho jako vyplývajících střetů zájmu, jo, že to je opravdu ta, jako nějaká ta střetovka, že řekněme ten tým té služby to může vnímat, jo, tak ten klient už je na té službě závislý, ten posun není možný nebo byl naplněný, tím pádem, řekněme, nemůžou z kapacitních důvodů tu službu využít klienti potřebnější a podobně. A zase ten klient vlastně to subjektivně vnímá třeba, že ještě je cílovou skupinou, že by tu službu měl využívat, že na to má právo. To je podle mě jako regulární střet zájmu. A pak je dobré mít vlastně v rámci toho stanoveno, jak to vlastně jako řešit, jo, jestli k tomu využijeme nějakou klientskou poradu, kdo má to vlastně tu rozhodovací pravomoc, jo, že fakt jako určí na základě porady toho týmu,
tak tohle, to už opravdu není náš klient, to už není cílovka, musíme se s ním rozloučit. Jo, a podobně. Že to je taky, si myslím, důležité mít zpracované, protože třeba se ta situace nemusí stát jako často, může se stát jednou za úherák, jo. Ale když pak přijde, tak je jako, si myslím, dobrý mít se na co obrátit nebo podle čeho rozhodnout. Dále si myslím, že v rámci nějakých zákonných norem, a to už jsem o tom teda mluvil předtím, tak nějakou tou prevencí nebo vyhodnocování míry té závislosti je individuální plánování jako průběhu té sociální služby. Tam já už asi k tomu to nějak rozvíjet nebudu, to bych se celkem opakoval, ale je to prostě v souladu nějak s tím zákonem o poskytování sociálních služeb. Pak, kde si myslím, že co je tak jako prevence nebo řešení té závislosti, tak je návaznost poskytované sociální služby na dostupné zdroje. To je opravdu, jo, si myslím, důležité, zvlášť v dnešní době, s tím pracovat, jo, když si fakt můžeme říct, jo, tohle už není práce pro sociální službu, to už je jako pro zdravotnictví, jo, nebo si opravdu říct, jako tahle služba už na to nestačíme, ten stav toho klienta se změnil, nebo vyšly na jeho nějaké jiné okolnosti a podobně. Takže vlastně pružně reagovat na to, ať už nabídkou nějaké jiné sociální služby, nebo souběhu poskytování více sociálních služeb, anebo opravdu přenechání nějaké té části, která už nespadá do našich kompetencí, tak na ten jiný zdroj. A myslím si, že ta závislost, která už třeba vznikla, nebo je tam potenciál, že by mohla vzniknout, že už je to něco nad rámec, tak se tím dá jako kdyby vyrušit, podle mě. No. Mám s tím teda jako dobrou zkušenost. Tak. Jo, ještě možná, že vlastně když v rámci nějaké té lektorské činnosti nebo v rámci našeho týmu, že se pak i těm zaměstnancům jako uleví, že vlastně si můžou říct, tak já přece není v mojich lidských silách jako řešit všechno, všechny potřeby toho klienta. Já odpovídám jako za nějakou tu část. A to je prostě jako, to je realita. A ten klient má samozřejmě třeba jako víc problémů, víc potřeb, ale je možné a podle mě jako žádoucí a vhodné, to, co už prostě do mojeho jako nespadá, tak vlastně přendat ten balík zas na ty adekvátní jako zdroje. No a ve finále to vede k tomu, že já jako zaměstnanec se budu cítit v pohodě víc, tak ten klient se bude taky cítit víc v pohodě, rozprostře se to a je to zase třeba z nějaké řešení, řekněme, toho střetu zájmu nebo té případné závislosti. Tak, pak jsem si tu znovu teda jako vypsal nějak jako odkaz na ty objektivní zákonné důvody k neposkytnutí sociální služby. Je tam je opravdu otázka, že podle mě nemůžu ukončit klienta jenom proto, že si řeknu, tak jo, tak on je závislý na té službě, tak proto mu ji ukončuju. Jo, že ona opravdu, ta závislost se může přehoupnout v něco, v nějaký ten objektivní zákonný důvod, kdy už tu službu nejsme schopni poskytovat, ale vždycky to musí být jako podle mě zdůvodněné. A nejenom nějak stroze, ale myslím si, že by to mělo být vysvětleno tomu klientu takovou formou, aby on to pochopil. A někdy to přijme, někdy to nepřijme, ale opravdu myslím si, že ta forma toho, jak to podáváme, jak s tím klientem v té dané službě o tom se bavíme, je opravdu jako zásadní. No. Tak, prevence vzniku závislosti na službě. Tady z těch bych řekl takový, jako řekněme, tvrdých věcí, tak opravdu srozumitelné cíle, které jsou srozumitelné pro zaměstnance, ale i pro ty klienty samozřejmě. Jo, ať když pak to kontraktujeme, případné poskytování, tak jako se mít na co odkázat. Podívejte, třeba zřízeno, jako já bych vám to rád poskytl tu službu. Jo, rozumím tomu, že vy potřebujete, ale my nejsme schopni s tím, co nabízíte, ty vaše potřeby jako uspokojit. A opravdu pak, myslím si, že ten klient to taky jinak jako vezme, nebo tak, ten zájemce,
když se na toho odkazujeme a dáme mu ten čas, když tušíme, že to opravdu jako pro nás úplně nebude práce, tak bavit se s ním opravdu, snažit se ho neodbít při hledání třeba stejné vodné služby. Jo, já neříkám, že to je vždycky možné, že to vždycky jde, nebo ta míra té realizace tohle, jako, jak je možná, ale myslím si, že to je jako fajn tomu ten čas věnovat. Tak, zas další bod, definovaný způsob poskytování služby, jo, což vlastně navazuje na ty cíle, zásady, jo, že tak jasně mám nějaký cíl a teď jak ho poskytuju a jak jsem ho schopný poskytovat v rámci nějakého personálního zabezpečení té služby, v rámci nějaké bezbariérovosti, jo, a podobně, jako technicko-materiálního zabezpečení té služby. Jo, protože my třeba si jako vyhlídka nejsme jako bezbariéroví a dali jsme si opravdu, že jako klient, ta jeho mobilita musí být taková, aby byl schopný využívat tu službu i přes tu její bezbariérovost. Jo. Teď jako plácnu, jo, že dalo byste říct čas tak, jo, vydejme tomu, vyžadujete bezbariérový přístup, protože jste, řekněme, paraplegik, tak bychom mohli v nějakém jako nadšení říct, no tak já nevím, budeme ho po těch schodech jako zaměstnanci snášet a podobně. Jo, a pokusíme se mu víc vstříc. On by se na té službě stal jako víc, ale víc jako závislý. Jo. A tady prostě, že tam ten... A to takovou formou, že vlastně bychom to třeba nebyli schopni pak v rámci nějakého personálního zastoupení to opravdu poskytovat natolik, aby to nebylo na úkor těch ostatních klientů. Jo, a pak, když třeba dojde k těmhle vlastně třeba s případům jako těchto zájemců, tak vlastně můžeme se taky zaznat to jako nějaký vnitřní odkaz, že si říct, jako, no tak já bych jako třeba lidsky rád jako pomohl, vyhověl, ale už je to nějak jako nad rámec té reality, té reality, jo, té služby. Takže proto si myslím, že to je zase jako další takový jako bod, kde je dobré, že to je nějak definováno stručně, jasně a odráží to realitu té služby. Pak je jeden z takových preventivních kroků, tak je taky stručně, jasně jako prezentovaný veřejný závazek, kdy třeba mám jasno v tom, co chci naplňovat, jakým způsobem, komu a tam k tomu asi veřejnému závazku už nic víc si myslím, není třeba dodávat. Pak teda další nějaké jako preventivní kroky, jak předejít té závislosti na službě, to bych řekl, že jsou už nějaké spíš opravdu ty měkčí dovednosti ze strany těch zaměstnanců. A já je teda projedu. Tady jako jeden bod jsem si dal, podle mě důležitý je týmová spolupráce, rozdělení rolí v týmu. Já si myslím, že když je to teda samozřejmě v rámci nějakého toho personálního obsazení jako možné, jako jasně vymezovat, kdo co v tom týmu, jakou má roli, aby to věděli, jak ti zaměstnanci mezi sebou, tak vlastně ti klienti, jo, aby to bylo zaskomunikované jasným způsobem. Přijde mi teda, že se v těch službách jako někdy stává to, že to není jako jasně rozdělené a pak některý zaměstnanec jako dělá všechno. Jo, že uspokojuje jako celou škálu těch klientových potřeb. Jo, a to vede k tomu, jako že ten klient se opravdu stává emočně na tom konkrétním zaměstnanci jako závislý, aniž by třeba chtěl. Jo, že když vezmu zase příklad od nás jako z následné péče, tak my to třeba máme rozdělené tak, že jedna kolegyně řeší potřeby klientů právě především co se týče konkrétně toho sociálního bydlení nebo toho bydlení, které jim poskytujeme. Druhá kolegyně řeší veškerou jako sociální agendu, ať už dávky, nebo pomoc při prostředkování zaměstnání a podobně.
A mojí teda roli v týmu je terapeutická práce, to především skupiny, které probíhají dvakrát týdně ve frekvenci. Jo, prostě mám jako na starosti jako nějakou jako metodické fungování té služby. Jo, a tím, že vlastně je to takhle rozdělené, tak si myslím, že je to opravdu prevence té závislosti. Že ty potřeby klienta jsou jako rozdělené mezi víc zaměstnanců. A jasně, že to je jako lidské, že on s někým vychází z nás jako líp, s někým míň, někdy vychází se všema, někdy nevychází jako s nikým. Ale takhle si myslím, že se dá ta energie tak jako ku prospěchu všem vlastně nějak efektivně rozdělit a ku prospěchu teda především klienta. Co si myslím, a teda u některých zaměstnanců to teda vnímám, tomu já říkám jako lehce nadesně jako páchání dobra, že vlastně má ten zaměstnanec jako potřebu dělat za toho klienta všechno a i to, co není v jeho kompetencích v rámci toho týmu a takhle. A tím vlastně, jednak si myslím, že jako naplňuje nějakou svoji vnitřní, často nevědomou potřebu. Ale jako nějak toho klienta myslím si, že obsazuje a on je pak na něho, nevím, se skutečně opravdu jako stává závislým, protože on s ním dělá jako všechno. A když vlastně někdo pro mě dělá jako v vozovkách všechno, tak do té jako závislosti vůči, jako vztahově jako vůči tomu člověku jako spadnu mnohem snáz, než když vlastně je to rozdělený, tak si může vlastně i ten klient jako, já nevím, nějak víc jako, řekněme, jako že když je naštvaný nějakého toho zaměstnance, tak to nemůže vnímat tak jako zničujícím dojmem, protože ten pro mě dělá tohle, ten tohle, tak si třeba jako dovolí jako i pustit ty emoce vůči tomu zaměstnanci, a což jo, teď to beru jako hlavně jako v rámci toho našeho jako SNPčka, že tam je nějaký terapeutický program, takže si myslím, že to je jako ku prospěchu věci a posunu toho klienta i v té jako emoční rovině. Další podle mě jako fajn věc jsou klientské porady, kdy teda se najde třeba opravdu ten pravidelně ten den v tom týdnu, kdy se sejdou všichni zaměstnanci a baví se o klientech, jo, jak na tom jsou nebo nejsou, jaké věci se daří, které body jsou vlastně možná jako sporné, a tam si myslím, že už se dá třeba předejít té závislosti, že se tam může vnímat jako jo, já si myslím, že on toho využívá jako víc, než by musel, že ty kompetence jeho jdou vlastně nějak jako stranou, že už to možná jako ani nebude naše cílovka a podobně. A tím, že je to v tom týmu a může se stávat, a jako myslím si, že to je vlastně dobré, jo. Že každý ten zaměstnanec to vidí trochu jinak, tak se to dá zase jako mapovat a říct, no, tak já si myslím, že tohle ještě není závislost, nebo tady to fakt jako hoří a podobně, jo. To jsou samozřejmě jako nástroje, které podle mě nejsou vhodné jenom na tu jako závislost, jo, toho klienta, ale na spoustu jako jiných věcí. Další jako věc si myslím určitě jako dobrá intervize, jo, že sednout si k těm klientům, bavit se o tom, jak je prožíváme, kde možná jako cítíme nějaké jako trable, které jako přicházejí, nebo možná už se nějak dějou. Jo. Další bodík jako myslím si, že důležitý je vzdělávání, že průběžně se vzdělávat jak jako v nějakých těch normách, tak vlastně hlavně k mému přístupu a vztahování se ke klientům, sebezkušenosti určitě super, jo, a podobně. Že taky pak si myslím, že na základě toho vzdělávání ten zaměstnanec může toho klienta vidět jako plastičtěji, jo, a zase to jako ho vidět nějak, já nevím, říct, jako je to závislost, nebo je to moje nějaké subjektivní vnímání, že už to je závislost. Být, jako znát lépe sám sebe, ty situace, a pak se jako adekvátněji, vědoměji rozhodovat. Jo. Další jako podle mě jako nepostradatelná věc v rámci poskytování jako sociálních služeb jsou supervize. Jo, že kde si to přinesu a řeknu si, já mám pocit, že on je závislý, ten klient na té službě nebo na mě. Jo, že překračuje hranice, a díky jako tomu nestrannému pohledu toho supervizora jednak já si emočně jako ulevím, pustím to tam a navíc jako dostanu tu zpětnou vazbu, že ten vlastně supervizor mi může říct, tyhle, tak možná je to víc o tobě, než o tom klientovi, nebo tady tu závislost třeba nevidíš, nebo
nevidíš to překračování hranic a takhle. A zase myslím, že to o nějakém tom zvědomování a větším náhledu na tu situaci. V tomhle případě na tu závislost, že? Když se dneska volím o té závislosti na té službě. A za to rozhodnutí si myslím na základě třeba, když bude odsupervidované, bude prostě objektivnější. Jo, že si myslím, že je opravdu důležité objektivizovat ty naše jako rozhodování vůči ve stavu ke klientů. Tak, další jako prevence vzniku závislosti je možná dneska už jako takové jako z mojí strany omílané to zprostředkování jiné sociální služby. Jako já bych nechtěl, aby to vyznělo možná jako nějaká jako mantra, jo, že tak když mám pocit, že už to jako není pro nás, tak zprostředkám jinou sociální službu. Ale já si myslím, že tohle je dobré možná tam mít někde jako vzadu, nebo možná právě spíš jako vepředu, jako po ruce, že ta potřeba je legitimní toho klienta, ale je to nad rámec toho, co my jsme schopni poskytnout. A kdyby jsme to naopak jako na ten rámec poskytovali, řekněme dlouhodobě, tak ta závislost vznikne. Jo, a pak budeme všichni otrávení, jo, zaměstnanci, klient, bude to jako mimo mísu. Takhle vlastně se to dá řešit, že jo, nebo tomu hlavně předejít. Další věc, která si myslím, že jako vlastně se k tomu předchozímu bodu jako váže, case management. Tam já si myslím, že to je, že možná k tomu ani jako netřeba moc jako říkat, že to si myslím, že zvlášť v dnešní době, kdy opravdu ty problémy v rámci toho sociálního bydlení těch klientů jsou opravdu tak jako široké, že je to otázka nějakého zdravotního stavu, duševního zdraví, sociální situace, financí, dluhů, jo, rodinné situace, jo, že tam si myslím, že opravdu pak může, že se to řeší pomocí jako case managementu, tak si myslím, jako, že může dojít jako k cílenějšímu směřování té energie, té pomoci právě těmi jednotlivými subjekty, které se toho jako účastní. A tím, že je to zase jako rozložené, tak ta závislost nebo možnost vzniku té závislosti se jako uměrně tomu snižuje. Já teda musím říct osobní zkušenosti, že to je něco, jako v čem vidím teda budoucnost. Co si myslím, že je fajn, že se jako rozvíjí. Tak. No, jak už jsem možná nějak avizoval v tom úvodu, mě to jako zajímá a vztahový jako aspekt celkově v rámci jako sociálních služeb. A myslím si, že u té závislosti, při závislosti je forma vztahu. To podle mě jako bez pochyby, že když se nad tím jako nějak zamyslíme i trošku teď jako z toho adiktologického hlediska, že klient si závislý jako na alkoholu, na drogách, jo, tak si vlastně vytváří s tou drogou, s tou substancí jako nějaký vztah. Jo, a v rámci pak té terapie si myslím, že tohle se jako dost objevuje, nebo u té látky naopak jako nahrazuje nějaké jako nefunkční vztahy mezi lidma. Jo, takže prostě ten vztahový aspekt té závislosti v kontextu našem k té sociální službě podle mě nemůže být dost dobře jako opomenut. Jo. Ta závislost právě je podle mě jako regulární potřeba, jo, protože ten klient přijde s nějakými problémy, s nějakou jako situací a začne tu službu využívat a stává se na ní do určité míry závislý. A takovou závislostí, která může být adekvátní, která není patologická, jo, protože tak klient využije sociální bydlení, tak je na tom závislý, že jo, to je, jinak by to jako nevyužil, jo, takže vlastně ta závislost opravdu často je v té míře jako nějakou regulární potřeba. Tam já bych si jako vlastně možná dovolil použít nějakou analogii jako s vývojem dítěte, že a teď jako nechci v žádném případě, aby to jako vyznělo, že klient je dítě, to jako vůbec ne, jako nebo že chci zneschopňovat jako klienty, je to vyloženě metafora, jo. Ale že jako dítě v rámci toho svého vývoje od úplné závislosti se postupně jako separuje a je na těch rodičích, aby tu závislost, nebo řekněme tu nezávislost jako dopřáli, a ta míra té závislosti se snižuje. Jo, naopak, kdyby to šlo jako na
jako naopak, že by se ta závislost v průběhu jako zrání toho dítěte zvyšovala, takže že něco jako, jako blbě. A mi to přijde, že možná jako opravdu taková, že to je taky možná nějaká taková, jako ta linka, jak by ta, to poskytování té, té služby mohlo vést v ideálním případě. Protože ono opravdu někdy jako to může dojít, dojít k tomu, že to je jako, jako nějaká jako sinusoida, jo? Že vlastně ten klient do té služby stoupí, ty kompetence se zvyšují, stává se méně závislým, ale pak přijde tam jako do toho nějaká, nějaký, nějaká jako rána a on je na ní jako závislý víc. Jo? To, je to možná tak trochu opravdu nějaká alchymie, jo? Kdy to ještě je v pohodě a kdy ne. Pak si myslím, co jako v rámci toho vztahu nebo z toho vztahového aspektu je vliv zaměstnance. Jo, a protože si myslím, že někteří jako vlastně zaměstnanci můžou jako kdyby z nějakých svých jako vnitřních motivů ty klienty na sebe navazovat víc vlastně, než je třeba jako jednak vhodné. Někdy to třeba za ně ten klient nemusí chtít a jako a pak ta závislost, že jo jako vzniká. Jo, tam opravdu to si myslím, že je takové jako věčné téma těch vlastně pomáhajících profesí. Vlastně, jaká je ta motivace, proč jsme se dali tady na tenhle druh jako práce, proč máme vlastně jako nějakou potřebu, řekněme, pečovat, starat se, podporovat jako jiné lidi, proč jsme si to vlastně zvolili jako nějaký ten denní chleba. No, protože si myslím, že když ze strany toho zaměstnance ta jeho potřeba jako pomáhat vnitřní překročí nějakou jako mez a možná i to, co ten klient jako chce, takže pak jako k té závislosti jako v rámci toho vztahu jako dojde nad tu únosnou jako míru. Jo? Pak jako další věc, že třeba opravdu ti klienti v rámci toho vztahu po nás jako můžou chtít jako víc, než jim jsme schopni dát a mají na to právo něco chtít, ale my máme zase jako právo, možná i povinnost, jako jim ty hranice dávat a upozorňovat je na to, nebo s ním o tom jako hovořit. Pak teda to jsem si teda vypoučil jako z psychoanalytické teorie, zaměstnanec jako dobrý objekt. Jo, ten dobrý objekt, to je jako psychoanalytický pojem a myslí se tím to, že když se člověk v rámci nějakého svého sociálního života setkává s lidmi v uvozovkách objekty, ke kterým je schopný se vztahovat a oni se k němu, ty objekty nebo ti lidi, jsou schopni jako taky adekvátně vztahovat, tak on si je nějak jako vznitřňuje si tu zkušenost. Jo? A na nevědomé úrovni, my jako zaměstnanci sociální služby, když se teda daří, jo, fungujeme jako ty dobré objekty. Takže si myslím, že to je opravdu tak jako dobré mít si tohle jako uvědomovat. A ten dobrý objekt, jo, to neznamená, že já na první dobrou vždycky vlastně uspokojím všechny klientovy potřeby. Jo? Spíš je to o tom, že se s ním o tom bavím. Jo? A hledáme spolu ty limity. Protože tady vlastně jako ještě nějaká jako moje zkušenost a to jako spíš asi spadá do té terapeutické práce, ale i do té sociální, že najednou vlastně ten klient jako prožívá vlastně jako ambivalenci, že on na jednu stranu chce tu blízkost, intenzivní třeba, a okamžité vlastně uspokojení té potřeby, ale když se tomu to jako vlastně jako dostane, tak on to může vlastně pak vnímat jako nějaké zahlcující a pak ve finále třeba jako nepříjemné. No, ale to by bylo zas na díl. Pak dál tu mám možné zneužití závislosti na sociální službě a tím myslím ze strany zaměstnance. No, já jsem se o tom bavil jako s kolegou z armády z Pásy, s metodikem a on teda řekl jako myšlenku, která si myslím, že se může dít, že prostě ti zaměstnanci z nějakého důvodu s tím klientem nevycházejí a je to mimo řekněme, ty objektivní jako objektivní faktory, prostě si nesednou a když to řeknu jako natvrdo, mají potřebu se ho jako zbavit a takhle se to může schovat vlastně, že se to může označit za tu závislost, on je tu díl, než by měl, už to nepotřebuje a takhle.
a přitom je zatím ta motivace vlastně jiná. Jo, že si nesedli, že lidi si jako často nesednou, jo, ale měli být schopni přesto spolu jako žít jako v rámci toho nějakého pracovního vztahu. Jo, a že si za to může vlastně za tu závislost, už tím, že to je vlastně tak široký pojem, leco schovat. Jo, to je, mi to přijde jako hodně podobné, je taková jako mantra problematický klient. Jo? A teď je otázka, jako, co je ten problematický, kdo je ten problematický klient, jo? No, co to je ten pojem. Jo? Jestli je to někdo, kdo prostě není schopný využívat službu, nebo je to někdo, u koho jsme nebyli schopni vydefinovat potřeby a poskytnout mu adekvátně ať už naši službu, nebo mu zprostředkovat jinou. Jo? Já teda spíš to vnímám třeba tak, když je nějaký klient, než ho označit, jako kdyby problematický, přijde mi spíš takový jako víc fér říct, že třeba ten klient je pro mě nebo pro nás jako pro tým náročný. Jo, že on, to, že problém a náročnost, to si myslím, že vnímám to jako subjektivně jako něco, co je jako míň označujícího. A možná jako míň jako urážlivýho pro toho klienta, jo, že on, jo, že jako problém a náročnost vnímám jako dvě rozdílné věci. Tak a tady na závěr jsem si teda dovolil představit jako nějaké kazuistické viněty, které vycházejí teda od nás ze služby následné péče a jsou to klienti, s kterými jsem teda já teda terapeuticky pracoval a kolegyně s nimi řešili teda sociální práci v uvozovkách tu běžnou, jo, ale fakt opravdu v uvozovkách jako bydlení, hledání zaměstnání a podobně. A já jsem teda jako uvažoval, koho teda vybrat a vlastně jak vůbec já vnímám jako čistě jako za sebe tu závislost na té sociální službě. A vybral jsem teda tady tyhle tři klienty. Jména jsou samozřejmě změněná a možná bych tam se věnoval jako těm aspektům, jako kdyby se to dalo vnímat jako závislost. I když si myslím, že to úplně asi závislost jako nebyla. Tak u toho pana Vojtěcha to byl klient, který teda naši službu využil opakovaně a tam jsme si vlastně říkali, jak jsme řešili ty střety zájmu, jestli on je vlastně na ní závislý nebo ne, jestli vlastně ta frekvence toho využívání indikuje vlastně tu závislost, protože on teda pan Vojtěch mu se teda bohužel dělo to, že teda se nějak jako zaléčil, zvládl tu pobytovou léčbu v nějaké psychiatrické nemocnici, tam v tom si byl jako jistý v kramflacích, tam ty kompetence měl proto dostačující. Pak teda nastoupil k nám na dolečovák, kde ty kompetence taky ještě stačily, ale docházelo k němu to, že jako ukončoval tu službu, teda, protože porušil abstinenci a neřešil to vlastně tak, že by ten relaps ohlásil a řešil ho dál, že vždycky to k němu jako vedlo, že prostě jako víceméně jako odešel jako znovu do té léčby a pak tu službu zas teda jako využil. A my jsme si vlastně pak jako v rámci té služby řekli, že jo, že tak jako, že ta četnost vlastně se nedá vnímat jako závislost, no, nebo že ji tak nemusíme jako vnímat. Že i když jako prostě ty kompetence, kterých on dosáhl, opravdu nestačily víc na ten jako doléčovák, tak on se vlastně minimálně dostal do nějakého jako bodu, že tu svoji, že ano, on na nás jako byl závislý, nebo dal by se říct, že byl jako závislý víc, protože to využíval třeba častěji než jiní klienti nebo díl, ale byla to podle nás taková jako závislost jako přijatelná. Jo. A myslím si, že to měl pozitivní vliv, že se k sobě nechoval tak jako sebedestruktivně. Vyčas, kdyby jsme mu, a podle mě neoprávněně, se rozhodli mu ji neposkytnout tu službu, tak on by třeba si ten dolečovák nenašel a byl by asi na ulici ne, ale
byl by v nějakém jako svém jako bydlení třeba nájemním nebo spíš na ubytovně, jo, kde by k tomu alkoholu měl blíž a nevydržel by tak dlouho jako abstinovat a ty vlastně jeho jako trable by se zhoršovaly. Takhle jako on je v nějakém jako, nebo já jsem s ním jako teď nemluvil nějakou dobu, tak nevím, jak se má, ale takhle on sice jako je závislý na nějakém stupni toho poskytování toho sociálního bydlení nebo té služby, ale nám se to může vidět jako závislost nebo něco, co není stabilní, ale pro něho on to může vnímat jako že mu to opravdu pomáhá a že mu to stačí a že opravdu třeba z těho kompetence nemůžou jít jako výš. A naše služba pak ale plní samozřejmě tu preventivní jako funkci, že se nezhoršuje. Jo. Tam jako možná ještě jste svoji jako terapeutické práce, jo, že určitě v rámci toho SMPčka je důležitá prevence relapsů a podobně. Já to vnímám jako taky mimo jiné tak, že moje ambice asi jako terapeuta je to, aby se ten člověk si osvojil jako by byl kompetentní natolik, aby ta jeho míra toho, té sebe destruktivity, jak v tom v té závislosti na nějaké látce nebo v rámci těch sociálních aktivit se minimálně jako nezhoršovala. Jo, ne vždycky to jde, a aby třeba tam byl jako progres. Jo, a v rámci často prevence relapsu pro někoho jako je regulární úspěch, že se tomu relapsu vyhne po dobu toho doléčováku. Jo, pro někoho je to úspěch, nebo to vnímá subjektivně, že to jako je úspěch, že se nenapije rok a že ta prevence toho relapsu tam je jako je rok, že se mu vyhnul. Jo? A já tím chci říct, že opravdu ty potřeby jsou různé, no, a dají se vnímat různě. Jo, pan Miroslav, toho jsem si vybral vlastně taky jako z toho důvodu jako pana Vojticha, že to taky dal by se říct jako nějaký vlastně jednak, že třeba ten tlačovací program využil jako víckrát, ale taky tam, že vlastně se on teda jako přišel jako do svého jako pak bydlení, jako nájemního, které se mu jako daří jako držet, ale má pořád jako, nebo měl potřebu kontaktovat kolegyni, jo. I podle mě jako nad rámec, řekněme, toho základního sociálního poradenství nebo i takového toho lidského přístupu, že se klienti vrací popovídat si jednou za čas a tak, že ta frekvence byla opravdu taková, že kolegyně pak to bylo možná, aby se bylo říct, na úkor těch aktuálních klientů. Jo? A tam jsme to vlastně řešili tak, jednak kolegyně s náma o tom se bavila v rámci nějakých intervizí, na supervizi si to řešila během klientských porad a bylo to o tom, že to tomu klientovi podle mě trpělivě jako vysvětlovala, že má nějaký omezený čas, protože má tu jiné klienty, že pokud má jako vlastně potřebu ještě toho rozhovoru jako s někým kompetentním, takže existují ještě ambulantní služby, následné péče a takhle. Byl to sice možná takový jako běh na delší trať, ale myslím, že se nám ta závislost vlastně jako dala nějak jako tak takhle jako podchytit nebo jí zmenšit. Pak jsem si vlastně vybral jako další kazuistickou jako vynětku paní Zuzanu. Tam bylo vlastně, to jsem si vybral asi z toho důvodu, že jednak taky u nás byla dvakrát a teda ona kromě závislosti na alkoholu, tak to byl ten opravdu typ klienta, že ona teda toho měla naležené kromě jako opravdu jako velké škály sociálních problémů, tak vlastně ještě dlouhé roky bojovala jako s poruchami příjmu potravy. Jo, takže vlastně tohle si řešila taky s psychiatrem a ještě s další sociální službou a takhle. Jo, že ona tak jako by se dalo říct osobnostně měla tu tendenci stávat se jako závislou jako na lidech nebo na službě a takhle. Že vlastně tam jsme to společně s ní řešili tak, že opravdu jsme jako definovali, co je v našich kompetencích, co můžeme řešit my, co můžou řešit vlastně jako zdravotníci, co může řešit jiná sociální služba, která se zabývá poruchami příjmu potravy. Jo? A to je jako takový, jako řekněme, ta kostra. Ale samozřejmě, že ty témata v těch rozhovorech terapeutických nebo i sociálních se samozřejmě jako prolínaly, ale bylo dobré, že to bylo takhle jako rozdělené,
na ty jako kdyby jednotlivé body, že jsme se v tom jako nestratili. A proč vlastně u ní jako tu závislost jsem asi jako vnímal ostřeji, protože ona vlastně v průběhu té služby toho druhého jeho pobytu tak vlastně jako otěhotněla, což ona nečekala. Jo, přineslo jí to do jiné situace a ona se z objektivních důvodů na nás stala víc závislou, že potřebovala s náma víc řešit jako návaznou službu, kde bude chtít jako rodit, jo, protože to byla nějaká její potřeba. Byl její jako vlastně zdravotní stav, byl jako řekněme komplikovanější a takhle. Takže vlastně jsme zase, jako kdyby to museli řešit i s těmi kolegy, nebo na základě dohody jako s tou jako Zuzkou, že jak tu její jako situaci komplexně řešit v rámci nějakého toho, řekněme, case managementu a takhle. Jo. Že kdyby si myslím, že se to nerozdělilo, tak jednak by ten stav té klientky celkový se jako zhoršil, my bychom to nebyli schopni jako adekvátně řešit a bylo by to jako takové jako zašmodrchané a že by se to zhouplo opravdu do závislosti jako patologické a že tu klientku by to ve finále poškodilo. Jo, tak já jsem vlastně napoužil něco ze svojí praxe. Jo, ty kazuistiky bylo by jich samozřejmě víc a dali by se jako probrat mnohem podrobněji, ale jako pro účely toho webináře jo, jsem zvolil tuhle formu. Tak a to byl, myslím, že poslední slide, ano. Tak já vám teda děkuju za pozornost a případně pokud budete mít dotazy, tak v rámci diskuze, co teda má být po odvysílání toho webináře, vám na ně rád odpovím. Tak jo, ještě jednou děkuju.